Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novým dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Skaveny. Na úvod samozřejmě pojmenování, na to určitě všichni netrpělivě čekají stejně jako já, protože oznamuji konec pojmenování. Ano, konec všem pojmenováním, protože mě to prostě přestává bavit. Člověk nastaví nějaký pravidla a lidi úplně nejsou schopní dodržovat. Nejen, že si tam někdo vytáhne multiúčty a žádá v rozmezí jedné minuty s pěti různýma účtama a pěti různýma zprávama o pět různých pojmenování. Mimochodem ve všech byla stejná gramatická chyba, a to který, mezera, koli. Ano, tak se to nepíše. Dotyční, tak se to nepíše, dostal by zpětku jenom za tohle jedno slovo. A jsou tam další věci, jakože prostě každý video připomínáte. Já vidím každou zprávu, hele, to je jedno tajemství. Ať už napíšete komentář pod jakýkoliv video, jakýmukoliv youtuberovi, pokud to nemá vypnutý, tak vidí jakoukoliv vaší zprávu. Pokud na ní neodpovídá, tak mu nestojí za odpověď, nebo prostě není na co odpovídat, anebo ji prax prostě ignoruje. Ano. Takže to, co jste si už napsali do teďka, jo, do toho 12. dílu, to ještě bereme. Sice tyhle mám tady popsanou s celou A4 názvama jménama, to prostě na to není tady dostatek regimentu. Takže co pojmenuju, to pojmenuju. A co tady je ještě napsaný, tak pak až budou jednotky, dopojmenuju, ale nový jednotky už nepřijímám. Necháme to bejt, protože vždycky jsou s tím jenom problémy, já se vždycky nechám ukecat, ale ne, dneska s tím končíme. Začneme tady těma, kteří si vybrali unikátní jednotky, protože samozřejmě jsem zase řekl, že hele, bouřná havěť je volná, tak zase milion lidí si chtělo vybrat bouřnou havěť, ale noční běžci jsou volní, zase milion lidí si chtělo vybrat noční běžce. Takže pojďme na někoho, kdo jako stát jediný si vybral morový mnichy. To prostě nepochopíš. Jedinej, myslím, že Bohumil to byl. A ještě k tomu dává takovýhle skavení jméno, protože když se snažím mluvit skavení v rekšpílu, tak je to většinou úplný hrubek a chyb. Něco jako mý komentáře asi, nebo spíš respektive vaše komentáře pod mýma videama. Takže jsou to šíriči, a to musím napsat teda úplně přesně, jak to napsal, Elfa Gomoru. A mu říkám pojmenování. Takže tebe si škrtám. Ano. Dál zde máme Fejfovi pyromani vrhači ohně. Mám pouze jediný vrhače ohně a ty jsou pojmenovaní, takže to je bohužel smůla. Budeš muset počkat na další. Třískovi bratranci, klanoví krysy. Hele, budeme to brát tady v naší armádě a pak přejdeme na druhou armádu. Takže Třískovi bratranci. Myšmort. Bouřná havěť. Mám jedinou bouřnou havěť, bohužel. Musíte počkat na další. Lipiho špinavá banda, klanový krysy. Takže Lipiho špinavá banda. Mimochodem, pravděpodobně už touhle dobou, neb to bude od pátku nebo od soboty dostupné na mé Steam skupině, bude dostupné pojmenování. Ano? Teda, co to kecám, už jsem z toho blblý. Bude dostupné hlasování o tom, za koho si zahrajeme v příští sérii. Takže Lipiho máme, zabijáci elfů, klanové krysy, na požírači uší, vy dostanete tady kamarády, zabijáci elfů. Pak zde máme Tankholovi vrazy pro noční běžce, to je výborné. Doufám jenom, že to Tankola napíšu správně, Tankuolovi vrazy? To je takový dvojsmyslný, že jsou to vrazy Tankola, anebo pracují pro Tankola a zabíjejí pro něj, že jsou to jeho vrazy. Zase jeho vrazy, ne? Klanové škrečky mrchožrůti, tak to úplně nevím, co to znamená, ale dobře. Škrečky mrchožrů. Nebudem psát, tak, super. By bylo kopínici Tankolova stráž. Tady žádný kopínníka volného nemáme, takže budeme muset přejít do druhé armády k Thrynovi. Tady je plných klanových krys, takže Tankolo
Tankolova stráž. Mimochodem, pokud vás tohle nezajímá, tak se nebojte přeskočit tak o dobrých 5 minut. Protože tohle je fakt nesmyslný. A je to na dlouho. Mrkvožrouti. Tak, mrkvožrouti se přidávají. Slovenský mesiáry. By mu bude muset Mublinko přeložit. Ja. Tak. Zabijáci z řad krysáků. Výborně. Tady měl někdo ještě přímo kopíníky, tak počkejte, aby to měl přednostně. Nebo to bylo ono? To bylo ono, tankoval stráž, jo, to mělo přesně kopíníky. To se mi líbí, přesně si vybere, co chce, jakou má zbraň, a přesně vidím, co chce. Tak, Kvíkovi se káčí hlav, noční běžci. Kvíkovi sekáči hlav. A máte si, jestli mi budeš ještě jednou spamovat ten kanál, tak si mě nepřej. A nepiš tam obě ty ička, jo? Je to vždycky jedno nebo druhý, nepiš tam tvrdý i měkký zároveň. To prostě, ta učitelka si taky nevybere, když budeš psát diktát, ale to ti nepomůže. Jsem taky zkoušel, ale na základce. Taky neprošlo. Myslím, že ani v dnešní době to neprochází. Sebevražedný oddíl. Dobře. Nám došli noční běžci a já tedy pojmenuju ten zbytek myhotavými běžci. To je v podstatě to stejný. Myslím, že nebudete nic namítat. Lumeriova družina. To je takový hezký název, jo? Prostě Lumeriova družina. To je taky jako přímo do té hry, jak dělaný, jo? Lurkova válečná havěť. Jo, prostě, jestli to tam líbí, takovýhle názvy. Uctívači rohavé krysy, no super, máme uctívače rohaté krysy. Bouřná havěť, opět, bouřné hávy, super název. Pojmenování bohužel nemám volný, takže si budeš muset počkat. Živé štíty, klanové krysy, to je taky fajn. To jsou taky živý štíty, že jo, mají to i v... Noční běžci, další, poslední, takže myší asasíni. Tak. A klanové krysy, humrožrouti. No nevím, jestli zrovna žerou humry, ale dobře. Tak. Já myslím, pak tady zbývají nám zlobřeňácí, elfožrouti nám zbývají, tlupa hladových myšáků a požírači chaotitu na zlobry, jo a ještě zlobří krysy, ok, to nám zbývá na zlobry, takže, nebo na lidožrouty, tak to si budete muset počkat, takže budu mít. Fejfovi pyromani na vrhače ohně, to zbývá a zbývají bouřné hávy pro bouřnou havěť a ještě myšmort. To? Asi jo. Dobře, tím pádem to je pojmenování uzavřeno. Tyve, 8 minut, člověk z epizody tráví jenom pojmenováním, to je hrozný. A jdeme na to. Pojďme na to, tady nám zbývá, tady teda na nás začaly útočit ještěrky. My jsme si prostě nějak zprotivili ještěrům. Ty ještěři jsou taky jakože good guys, jo? Jsou taky dobří hodní, kteří schrání ten starý svět před zlem a chaosem a démony a vším možným. Ale... jo. Mimochodem, tajuplný ostrov, to mi někdo radil v komentářích, já jsem viděl, že to bude něco asi speciálního, co se v tom dá, že by nějaký poklad nebo něco se v tom dá dělat, najít, prohledat, protože tady můžete prozkoumávat ty, jakoby, rozvaliny, jo, v těch městech, takže ta hudba je hustá, ta hudba je fakt skvělá, to se jim povedla. Jo, sice by to někde jakože... spoileroval, já se rád vždycky nechávám překvapit těmahle mechanikama, ani si nic nezjišťuju dopředu. No, my se budeme muset zbavit těch z těch ještěrů, ukázat jim začetoho krysa. Kroxigoři, to je něco jako naši lidožrouti, to je docela problém. Ještěří válečníci jsou hodně silní, to je prostě těžká pěchota.
skinkové jsou taková lehčí pěchota, jo. Ale koukněte na ty HPčka, prostě 7, 6, 6. Naše krysy mají 4, 7. Ty mají? Počkej, máme nějaký plný regiment, sakra, tady máme plný regimenty. 7, 2? Oni mají taky tolik? A to je počtama, nebo ty vole, čím to je, že mají tolik HPček? Mně se zdá, že prostě ty pěchota předchozích ras nebo ve Warhammeru jedničce měla méně HPček. No, zvláštní. No, každopádně Kvík musí se trošku vyléčit. To je bez pochyby. Já chci udělat rituál, teda provést obřad. Tenhle ten obřad provedeme, my dostaneme tohle joudu. Kde seš, kámo? Tady. A... Dobře. A dostali jsme chaoty, my brzo budeme moct provést obřad. Že to je obřad? Ne, rituál. Rituál, tohle je obřad. Ah, jsem to pleté. A ty seš, kamaráde, pustič. Budeme ti říkat pustič. Pustič, dobře. Může vyvolávat zemětřesení, může dělat i jiný věci. Já jsem koukal, že on tam nemá, že to nemá žádný trvání. Takže by mě zajímalo, jako jestli to je na jedno použití. Nebo to je opakovaný použití, protože se to dobí, to znamená, jako já budu být těch inženýrů víc. Hýbat se nemůžeme. Já se obávám jednoho, že na nás zautočí tahle frakce ještě, což teda... No teď přemýšlím, jestli Thryna posunout sem, protože tahle frakce tady na nás chce útočit. A takže, aby bránil tyhle sídla. A nebo s ním v rychlosti tady zničit tohodle teotiku. Necháme ho zde asi chvilku. A pak se uvidí. Dobře. Co ty chceš, jo? Ty si můžeš hejbat. Dobře, to nevadí. Jo, tady někdo říkal, že tady nastavení oznámení. Jo, díky za radu. Já to asi nechám. Ono to ve výsledku je nakonec taky docela šikovný. Sice to je taky rozčilující, ale to šikovný. Nastavení hry mimochodem. Výchozí distanční režim. Moc děkuji za radu tomu, kdo to napsal. Neskonalé díky. Je to neskutečně otravný. Dobře. Odklikneme to. Uvidíme, co udělá ještěři. My úplně... Mírová smlouva, jejich nabídky, tak oni s náma chtějí ještě mír. Dobře, ale já to beru. Já nemůžu teďka válčit na vícero frontách, takže s tímhle uzavřeme mír. Sice si tady můžeme teda rozšiřovat, ale já myslím, že bychom mohli prvé třeba si poradit s elfákama přes moře. Tam jsou ostrovy. A přidat se do války proti... No počkej, vy už se chcete přidat... Jo, oni furt jsou ve válce s nima. Do prkínka! Hele, nechcete si přidat do konfederace? Oni jsou s nima furt ve válce. To je blbé. No a nebo to, nebo si s nima zase přidáme do války, protože mě se zhoršují vztahy s Molder klanem, což kvůli tomu, kvůli té konfederaci. A mě to zlepší vztahy s nima. Já jsem získal 400 a stejně s nima chci válčit. Mě by zajímalo spíš, jakou mají sílu tihlensti. Dá se to tady nějak zjistit ještě? Nedá se to nějak zjistit. Počkej. To jsou tihlensti. Pořadí síly 39, my jsme... No, to jsou Molder. Já se nedozvím informace o nich, ale já se k ním... Já se k ním asi přidám do války, zase. Získali jsme 400 od Teotiqui, nebo spíš to město od těch ještěrek. Kde máme spouru? Tady? Ježišmarja, běž tam. No proto, sakryš. Uvidíme, jestli náhodou nevyrazí tenhle ten parchant. Jak se jmenuje? Tlaqua. Tlaqua. A tyhle jsou poslední obránci. No, tak jo. Já bych nejradši prvé zničil tyhle ty tři parchanty. Moc nepřátel a máme málo armád. Máme minus 3
minus 3 jídlo, budeme muset zautočit. Co kdybychom v rychlosti vybudovali tady armádu? Čistě, co se do počtu týče, jo? Your recruitment facilities are at maximum capacity. Jo, prosím tě. Prostě čistě do počtu. Oni zemřou, mě to nevadí, peníze na to máme. A Kvík povede hlavní armádu, tam to fakt budou vyloženě ty živý. Ty živý štíty, že jo? Jo, vidíte, já jsem chtěl změnit na postavení přepadový, tak. Pustič, hele, ty bys mohl jít teda za náma. Ta Teotiqua má hradby? Má, ale má je trošku poškozený, no nevadí. Protože my budeme obléhati. Dobře. Tím pádem Thrin může zůstat tam, kde je. Respektive on se přesune pak sem do Yuateku, kde teda taky hrozný veřejný pořádek. My můžeme něco stavět, že? Nebo kde jsme to mohli stavět? Tady, v otvoru hubených. Otvor hubených nabízí vylepšení, co se obchodu týče. Za 3200. To není úplně nejlepší nabídka. Co tady? Zlatá ulička? Ne. Tak, co vy parchanti? Jo, ten vztah se trošku zlepšil s nima. Ještě pár kol musíme vydržet. Na ten jejich... Hele, vydává se. Ty vole, že by... Oh. Oh, fucking hell. To bude zajímavý. To bude zajímavý, ale máme přepadení. To bychom mohli zvládnout, co myslíte? Nejsme úplně vyléčený. Otevřený prostor by mohl být. Vrhači v krysí fusanci by to mohli dát. Docela otevřený prostor tady. Bychom se mohli vyvalit tady z hory. Uložíme, protože když tak můžeme odmítnout útok. A já si myslím, že bychom je mohli porazit. Já si myslím, že by to šlo. A že to půjde. Neviděli jste někdo můj telefon? Sakra. Já jsem to totiž udělal chytře, víte, protože nejenom, že Kvíková armáda přepadla ještěrky posledního bránce, ale já jsem byl ještě v dosahu města, takže máme dostupnou posádku tý zlatý chrámový uličky a i tu slabou armádu těch otroků. 22 je hezký, to necháme bejt, nebudeme riskovat, zahájíme rozmisťování. Tak. Teďka hraju tu Norsku, tak je tohle tak nezvykle plynulý a krásně. Jo. No, posily teda přijdou až zdaleka, to je blbé. Nezbývá než... Tohle to jsou kohorty skinku, oni mají oštěpy, oni mají málo munice, oni mají tři oštěpy, to odhoděj a to je všechno. Víte, co je problém? Jenom ten parchant je problém. Ten je velký problém. Jak hraju za ještěry, tak s ním se stačí rozeběhnout prostě do řad nepřítele a v pohodě, jo. V pohodě, to je v klidu. Krokgar, to je hlavní hrdina, jakou má úroveň, to úplně nevidím, že jo? Dobře, nevím, jestli Kvíka pošleme proti němu přímo. No, my budeme muset využít naši hlubinou hrozbu a varpovou bombu máme. 9 varpových bomb. To je krása. Budeme muset využít našeho tady, jak se jmenuje, myšího koumáka, inženýra. Bouřná havěť. Ještěří válečníci se štíty. Ještěří kopíníci se štíty. No to vyjde na stejno, ale bouřná havěť je půjde s Kvíkem určitě. Moroví myši mají těžce zraňující a mají výhodu proti pěchotě. Nemají proti zbroji? Nevím. Bychom je poslali, no oni nemají žádnou zbroj, takže to je trošku naprd. Mají všichni štíty. Štíty. Tyhle dva nemají štíty. To je zase moc blízko, ale těch střelců, to se mi úplně teda upřímně nechce tam posílat. Já pošleme takhle.
Kopí moru, mutanti ze stok a znetvoření myšáci vytvoří tady útočnou družinu. Společně s Koumákem, který je povede. A povede stejně Lurkova kopita, Třískovi bratrance a Lipiho špinavou bandu. Abych je teoreticky měl skřípnout asi, jenže problém je, že to jsou tak... to jsou tak velký regimenty, nebo to, my máme stejně počet regimentů, takže já úplně jakoby... nebudu schopen. Mimochodem, my to uděláme jinak. Kopí moru, mutanti ze stok a znetvoření myšáci. Půjdete sem, hle. Protože zde je ta bestie, nestvůra a nestvůrná pěchota. Pak dále, snipři z nory, tankolovi vrazy a házeči šutrů asi tam dáme. Vy budete střílet na tyhle ty pterodaktily. Dobře. Požírači uší, zabijáci elfů a škračky mrchožrůti. Vydáme takhle. Jo, počkej, my jsme tady udělali díru. Díra, která bude potřeba býti zaplněna. Ne úplně tou nejsilnější pěchotou, jaká je k dispozici. A krysí flusance dáme semhle, oni popostoupí a okamžitě zautočí. Tebe dáme semhle. Tak, kam dáme zlobry? Kam dáme Twitchovi nenažrance? Bychom mohli dát semhle. A kamenožrouty bychom je mohli dát teoreticky na druhou stranu úplně, aby je skřípli. Co se mi docela hodí tady. Tak, dobře. Zahájíme bitvu. Počkej, všechno máme? Nemáme. Samozřejmě, že nemáme. Ještě jedny noční běžce. Aby mohli podpořit. Tak. Zahájíme bitvu, ale okamžitě zapauzujeme. Klasika. Rozdělíme naše příkazy. Warpový blesk. Já počkám, až se to začne hejbat. Sebevražedný útok mutantů ze stok bude zajímavý a útok z netvořených myšáků bude taktéž zajímavý. Snipři z nory a tankolovi vrazi si snad poradí s pterodaktyly, házeči šutrů budou jen tak asi lechtat ty ptáčky. Takže tak, a my to pustíme, jo počkej, nepustíme, protože semhle zautoč. Dobře. Už se mi tady objevili, nebo ještě jdou? Ještě jdou, já na ně nesmím hlavně zapomenout. My to pustíme lehoulince, zpomaleně. Slow motion. Tak, warpový blesk, než se stínou. Kam jdete? Stojíte, tak. Jasně, letectvo. Víme o tom. Dobře, kvílící, to úplně minulo. Dej to sem.
18-17 sekund. Už mi sem jdou nějaký posily. Jenže ty jsou strašně, koukám, aha, ty jsou totálně... Totálně váji. Tak. Lidožrouti se probíjejí tady. Ó, ten skok. Taková šipka. Ty kráso. No nekecej. Ty vole, dobře. Já si musím najmout ty lidožrouty okamžitě, ale... Útočí na mého šlechtice. Infekčník, jo, to jsou všichni ty noví. Ty vole, oni jsou všichni, ale úplně všichni skoro. My jich máme hodně těch posil. Tak, zastavme to zase, protože máme hlubinnou hrozbu, kterou sešleme někam semhle. Ty kráso, oni jsou úplně totálně kamenežrouti. Zkuste zdrhnout. To asi nepůjde, co? Zkuste zdrhnout sem. Tak. Ty vole, tady. Už se nejde. Více než 50 bodů zdraví. Oh. OK. Počkej, cože? Může narušit formaci jednotky silný výbuch. Jednotka je šlechtic nebo hrdina více než 50... Šlechtice můžeme. A to Kvíka. Obětujeme Kvíka. To je zajímavé, že na naše se to lokuje, ale na jejich ne. Proč je to? To není pozitivní, ten... Znič nepřítele obětováním jednotky. Obětujeme Kvíka. Nečekaný útok. Počkej, to asi ještě nebudeme dělat. Potřebujeme víc nebo míň jak 50? Více než 50% budu zdraví. OK, ty kráso. Kde máme tyhle ty obyčejný požírače? Sorry, nově pojmenovaní. Ale hold. Lipiho špinavá banda, ta je neskušená. Bychom mohli... Kde seš? Ty ses ještě ani nedostal do útoku. Uvidíme. Co s tím udělám? Tak a... Ty kráso. No, to tady projede našima... Tak. Hoši, musíte to tam... Musíte se smahnout, protože tohle z toho... Ale jak jedou ty krysáci? Zapte ještě rý, zapte! Kamenežrouti zdrhají. Zdrhejte kamenežrouti. Tady se tvrdě bojuje. Nemůžeš zatím nic použít. Sakra, kde máme tu... Počkej, to jsem nevychytal. Kde máme... Jo, tady, útočte na ně. Dobře. Ty parchanti se srocují, takže... Tady zaměstnávají ty pterodaktily. Mutanti ze stok, skutečně sebevražedný útok. Můžeme obětovat ještě mutanty ze stok. Uvidíme, zda to ovlivní i znetvořený myšáky. Jsem na to zvědavej. Bude jaký... Ty kráso! Docela dost to a zuřivýho šmejda to vůbec neovlivnilo. To je zajímavý kouzlo. Tady máme převahu, soustřeďte se sem. Palte. Kde jsou naše posily? Tady. Zpět, zautočte dozad. Dobře. Jenom podotýkám, že i přesto, že jsme měli nevýhodný trošku ty počty, nebo ta armáda, kde je Kvík? Ne. Kvík. Armáda těch ještěrek je prostě silnější. Takže to se s tím nedá hold nic moc dělat. Warpový blesk.
tyhle ty skinkové, jsou to skinkové, že jo, skinkové, trošku štou. Válečníci se srosují, mutanti ze stok, odpuste mi útok. Tady nemáte kam zautočit, to je hrozný. Zdrhejte, zdrhejte, kdo to zdrhá, znetvoření myšáci, zpět, zpět, zpět. Už nám jdou jakés také z posily, sakra, ty tam furt zůstáváte, to je hrozný. Plné regimenty, nep se dostaví, prosím, okamžitě do boje, děkuji, jsou sami otroci, to nebude moc dobrý. Jak to vypadá s Kvíkem? Kvík vypadá, že má trošku... Počkej. Hlubinou hrozbu musíme vybrat teďka, to je strašně důležitý. A my ji vybereme, kam ji vybereme sem. Hle, kde jsou naši zlobři? Tady jsou. Jo, oni ještěři mají takovou, takovou vlastnost, že jakmile se dostanou pod určitý život, tak některý ty jednotky mají vlastnost mimo kontrolu. No, zatímco třeba nepřátelský, nebo většina jednotek různých frakcí zdrhá z boje, tak oni začnou zuřivě útočit a bojovat. To je prostě wow. Ale nemůžete je ovládat, jo? To je ta jakoby nevýhoda. Nemůžete je ovládat. Dobře, kde máme naše plamenomety? Ty musí být zásadní teďka v tomhle boji. No, nejsou, protože není zautočili... Se smažte je, já chci mít smažený křídílka. Dobře. Tak, hrozba se nám tvoří zde. Zautočte jim do zadesky. Šup. Dělej, aktivuj se. Tak. Kde máme Kvíka? Kvík bojuje, Kvík ztrácí trošku. Shit, Kvík ztrácí. Pojďte sem, zautočte, běžte pomoct Kvíkovi. Kvíku, do prkýka Kvíku. Kde máme toho? Tady. Šleme to semhle. Pojďte, útočte. Útočte. Kde je Kvík? Kvík, už ho vystřídali noční běžci. Kdo ho vystřídal? Noční běžci. Aha, vidíte, já mám jedno nepojmenovaného nočního běžce. To, musíte se postavit skinkům. Jak to, že oni můžou ještě střílet? My mají strašně takovou pomalou dobu nabíjení. Jednotky se srocují, to je super. To znamená zautočit na tyhle parchanty. To je paráda, hlubinná hrozba se nám dělá. Vy nestůjte tyhle, stojí, celý regiment stojí a nic nedělá. Kdo to je? Zabijáci elfů. Neschopní to. A kdo nám zdrhá? Twitchovi nenažranci. Oh, poslední zbývá. Já mám takový pocit, že kamenožrouti jsou mrtví. Kvík, hlavober, je zde. Kvíku, nevím, co s tebou teďka. Velím. Hlubinná hrozba za 3, 2, 1, brzy. Tak. Vy aj zautočte. Začínají mít mírnou převahu. Oni, myslím ještě ne já. To je právě to nemilé. Musíme pomoci sem. Tady jdou šílený kvanta jednotek, takže sem rychle. Jsou taky pocuchaný regimenty, ale je jich hodně, takže to znamená co? V jednotě je síla, v množství je síla. Hele, útočte na jeden regiment prostě. Ale dobrý, že jsme tam zaměstnali Sice za oběť vysokou docela asi, ale zaměstnali jsme tam nějaký z toho dinosaura, velkýho šmejda a ty jejich elitní válečníky. Tak, počkej, kam jsem to vyvolal? Sem jsem to vyvolal, že jo, zautočte na ně. Dobře, kde seš? Tady seš. Trošku se upřímně v tom začínám ztrácet a nemám v tom přehled. Kde je ten jejich hrdina? Tady. Můžete na něj zautočit? Prosím pěkně, děkuji.
Máme zde ty obyčejný krysáky, požírači uší, jenže ty jsou v dohledu spousty dalších jednotek a to se mi úplně nechce. To tam spát. Zautočte na ně. Tak, zautočte! Zautočte! Zdrhaj. Oni už nemůžou mít sakra žádnou munici přece. My jsou strašně rychlí. To jsou střelecké jednotky tohle, jo. Ha! Hlubinná hrozba. Tady nám to všechno začíná zdrhat lehce. Měli bychom tam přesunout kvíka, aby je podpořil. Kde mají toho hrdinu? Ten hrdina furt žije. Tam to vypadá... Ale fakt masakr tohle. Boj na život a na smrt. Dvě obrovské vyrovnané armády. Krysy, všude jsou krysy. Zapte. Fight, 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 zapte. Ještě něco? Mám, nemám už asi nic, že? Ne, dobrý. No, není to dobrý, ale... A 360, dělejte, zapte ho! Mají větší morálku, to je. Tak. Ale trošku, jak si nebe... dobře. Ale nebezpečný. Jak oni můžou mít furt munici, když furt střílej na nás? To nechápu. Celá jednotka byla vybita. Kdo? Píše kdo? Ah. Twitchový nenažranci zdrhaj, nevím, kdo byl vybit. Poslední hlubina zhouba. Oni se nezdávají ty ještěři, to je ten problém. Oni se za žádnou cenu nechtějí vzdát, ale ten jejich hrdina už zdrhá, 200 HPček. Noční běžci by ho měli dohnat a zabít. Tady, jo, prostě oni jsou úplně na minimu. Naši se taky teda nevzdávají, ale já teďka přemýšlím, jestli podpořit hlubinou hrozbou tady, anebo tady. Asi tady. A když to vyhráme tady, tak oni se tam vzdají, si myslím. Tady podpoříme. Tam to nejsou stejně ani moje regimenty. Myslím, že jsou to obran... Jsou regimenty... Hele, stáhněte se vy. Tak. Zautočte, proč to? Tak, dobrý, konečně. Kolik má? 170, zapte ho. Oh, plamenomety tady. Zautočte. Tady není příliš mnoho našich jednotek. A tady jich je docela dost. Tady bych to nejradši hodil. Ještě máme poslední. Dobrý. Kolik má munice ještě? 15. Hele! Tady jsme to vyhráli. Krása. Přesuňte se. Nestřílejte na utíkající jednotky, střílejte na jednotky, které ještě neutíkaly. Poslední hrozba. Pravděpodobně zde. Tak. Tahle hrozba zdrhá. Jo, oni jsou tady tyhle šmejdi. Wow. Ty lítající parchanti mě trošku začínají lehce. Můžeme střílet na...
Může mi někdo říct, kde mám všechny noční běžce? Střelivo 0, střelivo 4. Wow, proč jste až tady? Dejte se, prosím. Střelivo 2, střelivo 0. Wow. Zničte, zkuste zničit tohle, střelivo 2, tyho. Bude problém, že klanový krysy jsou tady. Katapult? Já mám katapult. Kde se tam? A krysí zlobři 2? Kde se tady vzali? To nejsou kamen, to není Když jsem to tam zkoušel, tam nic nebylo? Hele, už se nám to zase trošku nabilo. My to asi nemůžeme poslat úplně jako, no nemůžeme, no. On to má velký dosah, on to má brutální dosah, jako, když se tak vezme, ale ne zase tak velký. Tak, zkuste tohle. Kvík, co s tebou, kvíku? Tak. Wow, tenhle zuřivý stegadon. Pál. Zkuste to. Musíme je zabít. Jo, tady nás pobili. Nevadím, jsme odlákali víceméně. To bude ještě zajímavý. Srocujte se. Kde je kvík? Kvíku, zdrhej, protože... Neutočej na kvíka náhodou. Tady je to zabitý. Tak. Zapte je. Srocujte se! Ty vole, tohle jestli někdo přežije. Wow, ty ho tam drtěj. Do útoku! Jak můžou být furt munici? To není fér! Střelivo 1, ty vole, a střílí furt. Střelivo 0, no proto. Palte, zapte je. Dělejte. A blízko běžte. Kvíku. My jsme bez hlubiných hrozeb. Ty vole, oni to vyhrajou. Kvík. Stegadon. Co? Kvíku! Dej se na taktický ústup. No. To je zajímavé. Oni prostě mají 200 zdraví. Konec! Statečná porážka! Ukončíme bitvu. Teď otázka, jestli... Může mi někdo vysvětlit, jak to, že... A oni tady nejsou ty pojmenování, to mě tak štve, že nevidím kdo. Jo, ale vidíte to, oni mají prostě... Oni jich nezabili vůbec moc, jako nic. 0, 4, 6, 5. Ty vole, ty ještěři, ty jsou neskuteční. Jako tohle a tohle. Tohle nás
Tohle nás zabilo. Tělen z těch 5 regimentů. Tohle bychom, to nás tam štvalo neskutečně moc. No oni to ani moc tak nezabili teda ve výsledku. Tahle pěchota je neskutečně silná. Upřímně teda opravdu bylo potřeba ještě Thryna. Respektive těch tý armády, kterou jsem chtěl pro Sreeka. Obrovský ztráty. Já teďka uvidím, co bude mít ten, co bude mít Kvík, jak to bude vypadat ta armáda. A podle toho se rozhodnu, jestli to znova nahraju, anebo to necháme bejt a budeme pokračovat i za cenu toho, že jsme teda přišli o takovouhle armádu. Koukám, že těch regimentů jsme ztratili více než hodně. A to jako úplně asi nebude OK. Takže my si to... Nejde to ještě teďka, OK. Jo, my jsme měli posádku sídla, to byly ty zraněný teda, a pak jsme měli odsrýkat ty posily. Já jsem úplně přehlídl, že... No, tam byl katapult. My jsme zabili jenom jeho Krokgara. Jehož smrt neměla absolutně žádný vliv na armádu ještěrů. Tyhle těch killů, co mají, neskutečný. Kdo to byl, kdo nezabil nikoho? Znetvoření myšáci. No, jsem si mohl myslet. Takže Kvíkovi zbyli tyhle jenom krysí flusanci a hazeči šutrů. A... A kdo to byl ještě? Ještě někdo. To ne, hele, takhle by to nešlo. Klan Mulder se vydal ho dorazit. Krutý. Dobrý, nová mise, úžasný. Takhle by to nešlo, kdo ještě zbyl? Lurkova kopita. Zbyla. My si to nahrajeme z toho rychlého uložení. Takže to bude pro dnešek všechno, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Skaveny a my se jako vždy uvidíme někdy příště. Tak čau.